Takže, máme tady čtvrtek, je státní svátek, všichni mají dneska volno, já jsem byl staťkou pro brikety a teďka jsme se večer rozhodli s Kapoťákem. Kapoťákem ničitelem palet, že jdeme stříkat kola na Lexe, samozřejmě jak jinak, ještě tím nejlevnějším sprayem, co jsme koupili, ještě 25% extra. Yes. A jsme smutní, protože venku padá drift. A my co? My náš winterpackáž ještě nemáme připravený na drift. Ej, pachota, odchod. Odchod! No, super, super. Takže jdeme lakovat, nebo jsme trošičku začali lakovat. Tam mám chybí ještě jedno kolo. Podložky máme nachystané. Ty kokos. A jdem na to. Doufám, že nám to vyjde ten spray. Spíš ne, no, ale budeme bojovat s tím, co máme. Čus. Máme tady pátek a pořád sněží. Oh yeah, oh yeah. My máme hotový winterpackáč. Nevadí, stane se. Jsem nečekal, že přijde sníh tak brzo. Vždycky je pravda, že teda... Kdysi... Ne! Hej, tohle je nejhorší věc, kterou jsem chtěl natočit už minulou zimu. Sedneš do auta, necháš si zaplestě rače. A dobře, tady v dodávce to nevykydá tolik do auta. Ale v osobáku to vždycky spadne úplně všude a je to nejhorší ever. Nesnáším to. No, chtěl jsem říct, že na svatého Martina... Na svatého Martina ve Frenu vždycky sněžívalo. Ale teď se ta zima mega posunula. A jsem překvapený, že tady tak sněží a tak se to drží. Každopádně dnešní plány. Přišel bodykit na Lexuse, takže vám ho tady líknu v weekly vlogu. Jdeme ho vyskladat na sklad. Potom jedeme na garáž koupit spray, dostříkat kola na Lexuse. Potom jedeme k našim, mám u taťky v dodávce brikety na topení. Takže budu muset složit dvě palety a vůbec se mi do toho nechce. Jedna je na cancel a jedna je na garáž, takže to musím udělat. A potom jdeme za holkama do tiskárny pro věci, protože nějaké věci vám stíháme dodělat do Vánoc, ale není to vždycky třeba nějak hodně kusů, nebo není to celá velikostní řada, nebo to nejsou všechny designy, takže tak po kouskách vždycky beru něco a dávám to na shop, ať tam aspoň něco máte, protože jste to všechno vyprodali v prvním dni a já jsem počítal s tím, že to vydrží, za což vám samozřejmě děkujem. A pak uvidíme, co bude. Možná, kdyby náhodou se ten sníh držel, tak zavolám na naši trať, kterou máme domluvenou a mohli bychom se jít svést díkulem. Oh yeah! Je, já mám radost, že sněží mega. Tak, jdeme vykládat bodykit. Je to BN bodykit na JS 200, o tom jsme se bavili ve vlogu s Lexusem. A ano, je to laminát a ano, mám to na winterpackáč. A ano, myslím si, že ho roštípu. Ale chtěl jsem, ať je to pěkné to auto, na, jakože pěkné. Ať je to styl. Nebudem říkat pěkné, ať se toho nikdo nechytá. Je to paštika. Můj Lexus je paštika a já se za to nestydím, protože je to winterpackáč. Takže chci, ať to má trošku styl na zimu. A hlavně to upravuju podle toho, co mi říkáte ve videích s Lexusem. A spousta z vás tam dost zásadně chtělo bodykit, takže jsem říkal, že ten bodykit objednám a dáme ho tam. Je to klasická střecha, je to úplně, za mě je to to nejvíc, co může být, nebo co mě baví. Mě prostě ta střecha baví úplně nejvíc. Prostě klasický bacon bodykit. Tady mám ještě předek. A vzal jsem i lemy, ale zatím je nebudem montovat na tohohle Lexuse a uvidíme, jestli je na něho namontujem nebo ne. Jinak začal sněžit a já musím schovat ten trakturek ještě. Do prdele. Jo, takové lemíky, úplně maličké, jenom žádné přehroty, přepaly ani nic podobného. Tak, musím hlavně pro ty brikety, nedostanu sekec. Tyhle lemy mají takové nádechy, líbí se mi to. Hlásím se z garáže, už přijel taťka. Hoj! Hoj! Točím do videa. Ahoj. Jsem ti koupil kofilu. Je, děkuju. No. Jdem vykládat ty palety těch briket. Jedna jde sem a jedna jde na kancel, máme čím topit v zimě. Tak my jdem na to. Tohle musí být tady. Tak, hlásím. Máme uloženo dvě řady ve fulu. Ještě musíme namontovat tady Petry. Komín.
zadělat tohle, tam dát plachtu a můžeme tady začít žít v zimě. Jdem na druhou paletu. Tak, rozhodli jsme se s taťkou, že uděláme projekt a máme tady ve skladech takové skříně. Tak jsem vzal Bořka stavitele, který se hodí do každé domácnosti. A demon... Mio, ahoj! A jdem demontovat tyhle skříně, protože jsme s AH Profi objednali regály. Ať tady můžeme dát takhle. Regál, rohový regál, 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 regál. Regál, rohový regál. Takže jdem na to. Hlásím se ti z Ostravy, za chvilku jedeme do fabriku na Mejdan. A já jsem mezi tím vyrazil za pandou. Češ, panda. Teď tu byl Mango pro vlajku zrovna. Panda klukům dělala vlajky. A panda nachystala už samolepky, protože se vyprodali všechny na shopu. Moc naklejek, samolepek. Počkej, máš tam zajebiste? I to máme. Dobré. Super, ty se vyprodali během jednoho dne, když jsme u toho. Takže úplně super. A panda teďka řeže tady deflektory pro vás na zrcátka. Takhle to funguje. Můžete otevřít, panda? Tak to vzniká. Vypaluje se to všecko z plastu, dělá se to tady u pandy, takhle vypadá potom hotový produkt. To jsou univerzální deflektory, které jsme si ukázali třeba ve videu s Lexem a potom se zohýbají ještě na E36 a E46, ale teďka bude mít naše pohlavně univerzální, protože si je bez problému můžete zohnout sami horkou vzduškou a je to nejvíc easy. Takže tady to všecko vzniká, takhle vypadá ten plat předtím, než se udělá. A jinak panda, máš nějaké curikavy tady svoje? Mám. Panda dělá ruční curikavy. My budeme spolu s pandou chystat i k nám na shop nějaké, vyloženě furt bokem. A takhle to vypadá. Jinak tady vidíte bílaky i, to už s pandou chystáme. Tohle je všecko ručně dělané, to je úplně největší halus. Vidíte, že ručně. Je z toho moc. Super. Tlapka. Šakura. Dobré. A některé jsou takové, a to není laserem dělané, ne? To je taky, ne. To je taky ručně. Tak, všechno je ručně. Srdůžko, to je laser. Laser i živice na to, ne? My pro vás chystáme nějaké, máme je schované ještě, budou se pomaličku dělat, ale ať se máte na co těšit. A tohle panda dělala prototyp na bílaky. To je řezana, to je normálně řezana na laseru. Takže tak, takže nebudem pandu rušit od práce. A já jdu na party, panda. Pa. What up? Máme tady úterý. Můžete vidět, že jsem se ostříhal. Takže nemám vlasy momentálně. Takže dneska jsem spal asi 4 hodiny. Bylo to fajn. Kamu, u nás jak vstaneš, tak to je konec. To už psi začnou kamo řvát a jo, to už je konečná. No to jedno, prostě byl jsem na kanclu, pak jsem jel na schůzku, protože bude vznikat nový projekt, vám to líknu, bude vznikat nové rádio pro mladé, protože všechny ty rádia, co tu jsou, tak nehrajou vyloženě jako třeba hiphopové pořady a tak, takže bude tu nové rádio a pokud všechno vyjde tak, jak má, tak budu jeden z moderátorů, budem tam mít vlastní pořad. A nejspíš to budeme rozvíjet potom, takže tam bude pořád i o autech, což je cool. No a kapota dělá unboxing. Je tu. Ale počkej, to je zrychlá zbesile, kamo. Ano. A počkej, to není všechno. Tu jedno a je tu druhé. Oh yeah. Protože my s klukama z Millersu vymysleli, že uděláme soutěž o tyhle dvě auta pro jednoho z vás, který označí svého kámože a vy dva vyhrajete tohle auto. Bude to soutěž Millersu a mě na Instagramu. Rád bych asi neměl nervy na toto skladat, kam. Každopádně jsem neřekl úplně to rádio by mělo začínat koncem roku, mělo by to být v Karolíně, mělo by to být prosklené, takže když třeba budu moderovat a budu tam mít ten svůj pořad, tak tam přijdete a uvidíte nás přes sklo, jak kdyby jsme byli rybičky třeba. No takže dnešní den byl ne úplně zajímavý natočení. Proto jsem ho netočil úplně celý a teďka vám říkám, co se dělo. To je pro dnešek úplně všechno. Hej, kluci nám teďka říkali, nebo kluci říkali, že Car X Drift, že je super hra na Xboxu. Tak jsme ji našli na storu a stojí 859 korun. Tak Emko říká, tyhle, to je 859 korun. A já,
Kamo, to nevadí, to jde z nelčinné karty, to je v pohodě. A už to jede. Až se mě nelče bude ptát, kde zmizelo 840 korun, 59 teda. Tak, co? Ale to musí potvrdit na telefonu. Ne. Ty chceš něco potvrdit, že? Jo, mně přijde za potvrzení a potřebuji něco koupit, taky plugin jeden. Jo, no dobré, to nemůžu na peníze. Dobré, tak jo. Dobré, pá. Šauky. Plugin Xbox. Pojď, Nelčo, my ti věříme. Je to tam. Pacho, tak jak to jde? Několika ty pokus. Zatím jezdíme Truenem a je tam na výběr ještě Miata a Žigul, ale Pachota si zvolil Truenko. Co je husté, tak ty jedeš lídra a potom jedeš Chasera a chaseuješ vlastně tu svoji lead jízdu, což je halus. Čus, dneska jsem se ti ještě nehlásil, protože dneska makám s Davem z Librosu, určitě ho všichni znáte. Čau, Dave. Čau. Chystáme kampaň na zážitky na Librosu. Děláme tam teďka takové banery. A bude tam vlastně na webu zážitkylibros.cz. Když zadáš kód Libros10, tak máš 10% úplně na jakýkoliv zážitek, co tam je. Takže teďka na to chystáme banery, budeme to spouštět kampaň a tak. Večer jedu potom za holkama do tiskárny, jedu pro nějaké věci, které vám doskladňujem. A to je moje dnešní náplň. Takže pokud by se cokoliv změnilo, ještě se ti ozvu a my jdeme momentálně makat. Takže zatím. Pojď sem, Pachota, že se ukáž. Že jsem třeba do obliče. Asi jo. Kamo, ty jsi pobyl s vazelinou nebo co? Čus, vítám tě u... No už ne. Předy? Dneska jsem vůbec nenatáčel, protože celý den sedíme na kanclu a teďka jsme akorát byli na garáži. Pachota si tam byl dávat dokupy to auto. Jo. A dělal si make-up. A na benzínce, paní. Vy jste vyšel z komína? A teď jsme dneska bavit celý den tady. Teďka jdem točit na PlayStationu ještě nějaké věci. Ale jinak se tu vlastně nic moc nedělo. Furt jenom na počítači. Jinak jsme si ten kancel malý. Když jsme tady čtyři, tak je to tu fakt... Maličké. Každopádně jsem na Lexusu zjistil, že má výkon. On z toho radí. Že to bude stačit na zimu. Takže tak. Jinak jsme se teda rozhodli, že jdeme natáčet. A nejsme tu úplně sami, protože tu máme Samka Mladenová. Čau, Samko! Ahoj, ahoj. Ako sa máš? Já sa mám dobre. Čo ty? A máš stále toľko halušek? Ja. Koľko by si ich chcel, mám ich dosť. Hej, s brinzou. Dobré. Kamo, kde sa tady vzali ty cukle vôbec, hej? Jdem jezdiť, Samko. Som zvedal, jak nám to půjde. Chystáme teďka soutěž, co máme s klukama z Millersu. A tady tyhle dvě Lego Technics. Tam děláš nejaké blesky kolem toho, jo? No, jen výraz není. Jo, jinak dolepil jsem zbytek autíček, předtím to bylo posem, tuším. Teďka už máme další, tyhle všecky. Tyhle mají delší obaly, nevím proč, ale tohle je to custom Z-ko, o kterém jsem mluvil. Ještě s bílým Rocket Bunny, takovou udělanou etiketou. Už jsem tady dolepil tyhle a tyhle. Jo, tady je Miatka, ta se mi mega líbí. A samozřejmě nejvíc vede tohle, které jsem od vás dostal od jednoho klučiny. Akorát nevím, není tady jeho Instagram nic, což je škoda, ale udělal mi custom Z-ko. Tady tohle se trošku dojebalo, ale je tam ještě ten bílý body kit, jak to bylo předtím, takže to je styl. Tak, jsme na garáži. Čau, Hane. Ahoj. Jak se máš? To nebude tak, ne? Tak to bude, no. To bude do nosníku vyřeším díru. A bude to plivat přímo tam. Ne, Hans dělá srandu, ale došel nám teďka balíček z Race Shopu. Kluci naskladnili tyhle černé silikonové hadice. Oni tam dlouho nebyli, že? Samozřejmě nám došly co? Fitinky! To už tady dlouho nebylo. Takže fitinky tu máme, máme tu hadice a to je všecko, že? Jenom tady tu pancéřovku a ty gumové. Ještě něco? No, hledám ještě redukci prostíku. Tady byla, tohle? Jo, to je ono. Začali jsme trošku intenzivněji pracovat na SR20D do zelené 14. Protože Koudásek nám převařil přírubu na tu hrbo a Hanuš omotal svody, dal tam tu hrbo a chyběly mu nějaké díly ještě. Použili jsme Westgate z 92, ano. Starý,
který bude plivat přímo tady dolů. Bude to bezpečné? A tak z toho nepoteče už olej. Doufejme, že z toho nepoteče olej. Ale víš, jak to je se zrkem, kamu. Takže Han tam dneska dává Westgate, přišly mu nějaké poslední věci. A já si myslím, že bychom ho za chvilku mohli jít do auta, že? Tak. Takže za chvilku by mohla brumkat S14, která určitě na příští sezonu pojede. A máte se na co těšit, protože bude hodně vyladěna za mě. Máme do toho spoustu skvělých věcí a ten motor bude podle mě totální masakr. O tom si ještě nahrám potom solo video s Marťasem, jak se dodělá. Tak si s ním dáme call a pokecáme s ním. Tak tam už to zaklepalo. Ne, to nesmí, kam už to nesmí zaklepat, ej. Vlastně tvoje Ezerko zaklepalo, pak ještě víme o jednom Ezerku, co zaklepalo, pak tohle zaklepalo. A tak teď už ti drží motor, ne? Teď už jo. Tak je to dobré. Jsi tam ladil ještě vstřiky nebo něco, ne? No, to spíš mám byl problém, než jsem vyladil. No jakože tam byl, jakože tak myslím, že... A jsi tam dával ty větší, nebo jsi tam... Ne, nechvasty. Akorát jediné, co nás štve, tak Han říkal, že kdybychom udělali ještě vačky na tom motoru, tak se dostaneme nad 500 koní. Ale já si myslím, že to jako není úplně třeba. Ale ten výkon bude brutálně přestačující, podle mě. No, to už i tak. Takže tak, no, jinak máme tady takový pomníkov motoru teďka. SR-ko, tady je Jezeto, tady je VQčko a tam je Jezeto. Tak se smějem, že tady máme takový pomníkov. Ale tady čekáme už na pár dílů jenom a půjdou hlavy dolů, tak to si potom taky určitě ukážem v nějakém videíku. A uvidíme, no. Potom tam přijde Nitro a bude sranda. Ještě nás čeká s Zetkem hodně věcí do začátku sezony. Ale bude to dobré, já se těším. Vidíš, musím zavolat tomu pánovi. No, takže, kdybyste cokoliv potřebovali na Race Shopu, tak víte, co máte dělat, máte tam slevový kód. A můžete si tam klidně objednat. My jsme teďka počítali vlastně ve videu s Lexusem a na té objednávce, co byla Hydra, co tam bylo? Hydra, Naba a ještě nějaké věci, tak to byl prostě litr dolů, což je super. Co nám přišlo z Aha Profi? Bořek? Oh yeah. Potom tady máme co? Je to dílenský vozík, který není pro nás, ale bude pro vás. Protože už tuhle chvíli běží soutěž na mojem Instagramu a na Aha Profi o tenhle dílenský vozík, protože každý rok vám dáváme dílenský vozík a na Furtbokem běží soutěž o Bořka a o další věci, takže pokud chcete, nabíhejte tam a pokud si chcete zase udělat radost, tak klidně můžete zase použít slevový kód na Aha Profi, protože i tam ho máme a já bych to tu měl asi uklidit. Co nám ještě došlo? Tady máme ten mobilní stůl, tenhle, protože je to totální hrot. Já jsem si ho objednal do kanclu. My ho máme už sezonu, dvě? Dvě, že? Je to fakt jako stůl. Je to těžké, je to skladné, protože se dá rozložit a je to bytelné jak prase. Jakože za tu dobu k němu chováme fakt jak zvířata a nic se mu nastalo. Takže mega tohle doporučuju. Tenhle je fakt top. Proto jsem si ho vzal i na kancel. Takže ten si naložím a odvezu si ho, Hane. To si teda odvezu. Hej, ty si vybalil už ten svůj dáreček? Jo, já jsem si ho vybalil. Aha, a kde ho máš? No tamhle. Jo, tak to už je vzadu ve skladu. Aha, no máme i držák na motory, zkusili jsme teďka druhý, protože tenhle máme a zkusili jsme tenhle jiný model. Je skladný. Je skladnější, no, je to super, protože tenhle nesložíš ho prostě tak, jak potřebuješ a tenhle si pěkně zacvakneš a schováš si ho do rohu, kam potřebuješ, takže to je top. To vypadá jak ten, kamo, číslo 5 žije. No, vzhledem k tomu, že to máme pomníkov motoru, tak jsme potřebovali další držák na motory. Ale ukaž ten dárek, ten hlavní. A už jsi to zkoušel? Ještě ne. Ještě ne? Já jsem všechno jako tak připravil na to, že to někdy zkouším a ty to ještě ne. Protože Han si oblíbil jednu věc, kterou jsem měl půjčenou od Peti Matušika. A tou je... Plazmová řezačka. Počkej, to je trošku větší, než jsme měli. Je, no. To bude asi trošku výkonnější, ne? Ty jo, to nevím. Nevíš? Musím vyzkoušet. Han si to půjčil od Peti a byl s tím mega spokojený. Tak si říkal, že chce plazmu taky, protože mu to dost ulehčí práci ve věci. Když právě vyrábím ty platíčka pro hydry, tak potřebuješ vyřezat otvor na řadičku. No jasné. Tak tohle je úplně boží, prostě si to nařízneš a máš klid a nemusíš se s tím bojovat, že bys tam vrtal všechno. No jasné, to je top, to je top. Řezal, tak tohle je mnohem jednodušší. Hlavně furt je to skladná věc, která ti mega pomůže prostě, to je super. No a ty si dneska vyrábil, když jsme u toho, sice ne plazmou, ale... Sice ne plazmou, ale ruční plazmou. Je to držák na sahárky. Na olejový chladič. Na 92. Má to odsazení. No, tak, jsou dvě varianty. Buď to můžeš dát přímo
na ten chladič, což má samozřejmě jako efektivitu, ale není úplně maximální. Tím, že tam uděláš to odsazení, tak to proudění vzduchu je mnohem větší a docílíš mnohem větší efektivity. Takže když si budete cokoliv dělat a chcete z toho vytáhnout plný maximum skrze chlazení, tak tam vždycky udějte ten odskok, aby vám to tahalo prostě z celého prostoru, protože jinak to vlastně ta Sahara to bere tady odsaď a tím pádem to nechladí vůbec tady. To samé máme vlastně na 9.2 tady na zadním. My jsme měli první ty spalky dané vyloženě přímo na chladiči a je to prostě blbost. Ale zase to jsou věci, které se prostě učíme pomalu a tím, jak se to staví. Takže Peťa nám tady udělal takový odskok a díky tomu to bude tahat prostě ten vzduch úplně z každého místa, protože tady máš normálně hluché místo, že jo, kdyby si měl ty Sahary namačkané přímo na tom. Takže tak. Jinak s 92 se pokračuje, ale hlavní části čekáme na dodavatele momentálně. Ale už to přijde za chvilku. Jinak včera jsme, hej, halus, já jsem se fakt myslel, že to bude mega, mega těžké auto, ale včera jsme to ve dvojko úplně bez problémů natlačili do garáže. No. Já jsem skoro natlačil ještě k tomu. Hej! Já jsem řídil. Jasné. Jakože fakt jsem z toho překvapený a myslím si, že by to mohlo být i relativně lehké. Takže uvidíme. Okay,